Tak dobrý den, jmenuji se Vladimír Arabás a žiji a pracuji již od roku 2004 v Londýně. Zabývám se hlavně stavebnictvím a chci říct, že prostě život v Anglii ukázal, že mohu žít i lépe než v České republice. Na anglických stavbách si vyděláváme od 1750 liber až do 3000 liber. Anglické stavební firmy po nás chtějí jednu. Chtějí, aby jsme měli praxi, aby jsme byli profesionále ve svém oboru, chtějí, aby jsme se částečně mluvili anglicky, chtějí, aby jsme se naučili bezpečnostní otázky pro anglické stavby a aby jsme se dokázali zaregistrovat na úřadech, které jsou tomu potřebné. Již dlouhou dobu v České republice se snažím přesvědčit české stavební řemeslníky, aby se vydali mojí cestou. Ale nedaří se mi to, narážím na nedůvěru. Možná, že také narážím na to, že vlastně lidi nemají peníze na vycestování do Anglie. Což vlastně už jenom to je důvod tomu, aby se člověk nad tím zamyslel. Protože proč já, cizinec, který prostě žiju v Anglii několik let, tak mě stačí prostě dělat měsíc, anebo i třeba 14 dní, 3 týdny a mám peníze na cestu do České republiky, aby jsem si mohl zaplatit nájem, jídlo, dopravu. Pokud je to obráceně a žiju v České republice a potřebuji bydlet v Anglii, je to pro mě nesmírný problém, obtížný problém, protože já tady vlastně musím možná šetřit půl roku i více na to, aby jsem si mohl zaplatit na měsíc nájem, stravu, dopravu v Anglii. Je to smutné, ale prostě to tak. Proto se snažím lidi přesvědčit, aby nějakým způsobem si prostě na tu cestu třeba půjčili a peníze, které si půjčí, vlastně si vydělají na stavbě v Anglii, protože na stavbách v Anglii vydělávají celý vlastně lidé celého světa, kteří prostě přijdou na stavbu v Anglii a umí nějakou práci, nějakou poselství práci, to remeslo. Ty vydělávají skutečně 50 000 do 80, 90, 100 000 za měsíc čistého. S tím, že vlastně jejich výdaje na bydlení na měsíc jsou 600-700 liber. Když si vlastně zaplatím nájem, zaplatím si dopravu, zaplatím si jídlo, mám prostě všechno, co potřebuju a mám auto třeba pojistku a ještě mi prostě 1000 liber zbyde. Já nedoporučuji lidem, kteří mají problém s alkoholem a drogami, aby prostě řešili svoji situaci tím, že se řeknou, tak půjdu do Anglie a tam to všechno bude dobrý a vydělá se to. Člověk, který má problém s alkoholem a vlastně opíjí se, petuje, nemůže na stavbách nemůže na stavbách se pracovat. Jo, protože to prostě není možné, nepřípustné. Já nevím, jestli moje video se dostane k vám, těm, který vlastně potřebují ty informace. Chci vám jenom říct, že je mi 55 let a
je mi 55 let a dneska celá zodpovědně tvrdím, že jsem srovnatelný s velkými nějakými agenturami, jako Student agencie a jiné, kdy dokážu lidem i za menší peníze vlastně vyřídit formality a najít práci. Mnoho českých stavebních řemeslníků a lidí, kteří odjíždí do Anglie, ale nepočítá s tím, že v Anglii se prostě mluví anglicky a my, než se začneme vůbec v Anglii pracovat, musíme zažádat na insurance number, musíme zavolat operátorovi anglicky, vlastně Angličané, operátor se nás ptá, asi 20 minut se nás ptá na různé věci a musíme dokázat odláskovat své jméno, adresu, telefonu, takže musíme skutečně mít na základ ty angličtiny. Musíme, když chceme potom pracovat na stavbách, tak musíme být na stavbu připraveni a naučení, aby jsme byli schopni prostě přijít na stavbu a soustředit se jenom na svoji profesi a nezatěžovat se nějakými jinými stresy a problémy. Takže prostě moje příprava, kurzy, které chci rozjet v České republice, se zaměřila na to, aby český nebo československý stavební řemeslník odjel do Anglie na 100% připraven. Mnoho lidí dnes v Anglii nemá práci, protože prostě nějakého důvodu se angličtinu neučí, a nebo byli vlastně delší dobu v nějaké třeba továrně nebo skladu, ten nepropustil a oni vlastně se neučili, nevzdělávali a prostě tu práci nemají. Samozřejmě, že sociální systém v Anglii je vypracovaný a snaží se lidem, kteří nemají práci, nějakým způsobem finančně pomáhat. V roce 2014 jsou nyní nastaveny nějaké nové parametry pro vydávání vlastně podpory v nezaměstnanosti, podpory na bydlení a je tam mnoho změn. Vlastně o úřednících na job centrech se nás ptají, když přijdeme jako nováci do Anglie, jestli máme dostatečný příjem, jestli máme práci, jestli máme účet, jestli máme ubytování, jestli jsme trvali přenášení, jestli budeme schopni anglicky prostě mluvit v té firmě, aspoň se částečně mluvit. Takže skutečně ta příprava je důležitá a myslím si, že není problém přeci si tady zaplatit České republice prostě kurz a kde mi prostě ukáží cesty, naučí mi a všechno vlastně připraví mě na to cestu. A já přijedu do Anglie připravený. Utrácíme peníze za dovolené, utrácíme peníze za věci, které nám nic nepřinesou. A nechceme utrácet peníze za naše vzdělání, za to, aby jsme mohli změnit svůj osud. Protože v České republice minimální mzda asi libru 90 a v Anglii je 6,31. 6 liber 31. Což